Šli jsme polema a lesama, po kterých dřív běhalo spoustu partizánů a fašistů. Partizáni bydleli v zemljankách. To jsou takový díry do země, které vymysleli v Sovětském svazu. A když Němci náhodou nějakého partizána zastřelili, tak ho ostatní kolegové partizáni zahrabali v lese, ale neudělali mu vůbec žádný hrobeček. Naopak, po té hlíně skákali a dupali a navrch ho zaházeli mechem a šiškama, aby Němci nic nenašli. Já teda nevím proč, protože byl stejně už mrtvej, ale je to tak, protože nám to po cestě vyprávěl pan Vladimír. On teda vypadá úplně stejně jako Ježíšek, když byl starý a mrtvej a úplně stejně se mračí. Vůbec se netvářil, že nám chce o partizánech něco vyprávět. A když se ho Lenka Krátká zeptala, soudruhu Vladimíre, že vy se jmenujete podle soudruha Vladimíra Ilječe Lenina, řekl jí, no je to možný, oni mě naši moc nechtěli, soudružko holčičko. A zamračil se ještě víc. A pak řekl, vidíte tamhle tu velikou hromadu šišek? A tamhle ten měkkej mechovej dolíček ve tvaru obdélníku? Je taky dost zvláštní, ne? Hele, vás je tady 2, 4, 6, tak se rozdělíte do 2 skupin po 3, vezmete si kapesní nožíky a klacky a prozkoumáte ty 2 zlověstný místa. A tak jsme šli. Ježiše Maria noha! To zařval Secký. Rybička mi vypadla z ruky. Zdena zařvala, Krátká se svalila, jako by jí někdo kopl pod koleno. Secký se chechtal a radostí vyskakoval do vejšky. Ty seš vůl, Secký, ty seš takovej vůl, opravdu vůl. Soucit ne, tak troška drsná sranda ne. Já ti dám drsnou srandu, ještě jednou tohlensto. Krátká se namíchla, řekla, že se na nějakýho partizána může vyprdnout, vytáhla horálku a začala svačit. Lenka Krátká tralala, se nám strachy posrala. Dospíval Secký. Ty seš vůl, Secký, ty seš takovej vůl. No co, soucit ne, soucit. Trocha poezie nikoho nezabije. Já ti dám poezii, poezie ne, já tě zabiju. Secký se smál a chechtal a já jsem se taky začala smát. I když dobře vím, jaký to je, když se všichni smějou jenom tomu jednomu. Hrabali jsme dál. Najednou jsem narazila na něco tvrdýho, koherentního. Já jsem se domnívala, že je to kámen, ale i když jsem ryla sebevíc do strany, nešlo to. Pořád to tam všude bylo. Ty, Zdeno, řekla jsem takovým divným hlasem, jako kdybych měla angínu. Prosím tě, pojď mi pomoct. Konečně jsme s tím pohnuli. Byl to partizán. Velký, dlouhý,